Zdravíčko. V minulém díle jsem, co jsme to? Jasně, Project E a nějaké to dokončování, ještě zpracování oreček. Postavil jsem si znova kvory. Podívám se, jo, už to docela, vidět, tady si můžu skopnout keříky. O keřících jsme se, myslím, ještě taky moc nebavili. A nedochází mi vzduch ještě. Ale motám se tu. Keříky totiž kvory nevykupé. Au. Tak. Takže jak to tu vypadá? Jo, prokopal jsem se do průrvy, ravín. Jak jsme na tom, 29 výška. Jo, takže to ještě ani není diamantová hloubka. Tady mimochodem je teda Certus Quartz, o kterém bude dneska asi řeč, pokud to vyjde tak, jak si představuju, tak takhle vypadá ta ruda. Takže kopu vesele tady, není tu ještě něco, co bych mohl rychle, chci si vykopat případné redstony s lktačem, a tady jsou zase keříky a dochází mi vzduch, takže torčkou na stěnu si pomůžu, tradiční trik, keříky koušou. Když se na ně sáhne, magnet funguje i pod vodou docela dobře, jak vidím. A zase to bude chtít torčku, tak. Vy asi nic nevidíte, co? To bude dost tmavé. Dobrý. No, chtěl bych teda vykopnout vždycky, když to odkryje ta kvorina, tak ji odkopnout, jak jsem říkal, redstone orečko s ltačem. Protože s ním mám plány, aby zůstalo v tom orečkovém stavu, ale jak bylo vidět, výška 32, to ještě není vlastně redstone. Redstone začíná stejně jak diamanty až od 16, takže zatím stejně nic. Ale jenom abyste viděli teda, že mám kvorinu znova zapojenou. A ještě nějaké drobné změny proběhly, takže se podíváme ještě zde. Tady jsem přidal pár dalších barelů. Ty ani nemají vývod, protože ty chci jenom skladovat. Tady jsem taky něco přidal, nějaké, co tu máme, zinek, aluminium a takové věci. Takže tady teď běží, jo, tady teď chodí věci z kvory, většinou samý cobblestone a takové ty stavební věci. A tohle jsem nabral, jo, to je z těch bušů. A tohle jsou, já jsem asi zabil nějaké potvory. Jo, to je nový mod, který jsem si přidal, loot bags, takže když zabijete potvory, tak z nich momentálně s 20% pravděpodobností, takže z každé páté potvory vypadne tady ten bag, který, když se otevře, tak v něm jsou věci, které se dají vzít, takže včelka, tinken, leginy, jo, prostě loot náhodný. Má to, teda ještě jsem se nedíval, ale podle popisu to má mít rozsáhlý konfigurační soubor, kde nastavovat, jak často to padá, co v tom je a takové věci, různě to omezovat. Tady tohle vysvětlíme za chvilku, tady jenom, už je tam 72 tisíc z 86 tisíc a bylo tam už asi 80 tisíc cobblestone, teď z té kvoriny, takže jsem tu udělal odbočku a zavedl jsem to do toho, co jsme si ukazovali minule, do toho Project E Energy Condenseru, kde se mi z každých, vždycky jak tam vleze 120 cobblestoneů, tudíž našetřím 120 EMC, tak se mi udělá knížka. Jenom tak zatím není nutné, aby to nakonec byly knížky, když tady změním ten předmět, tak on zase ty knížky rozloží, za každou získá 120 a udělá to něco jiného, co tam dám. To je jenom prostě něco, do čeho chci ty EMC zatím ukládat. Jo, aby se mi nepřeplnila ta bedna. Tady je prostě jenom extrakt furt, a takže není tam žádný upgrade na zrychlení, tady upgrade je, nevím, jestli jsme si to minule říkali, tady vlastně, protože ta kvory kope dost rychle, tak tu je, trefím se, tady je tohleto, item conduit speed upgrade, který zvyšuje rychlost, tady je to napsané, jo, zvyšuje rychlost o 4 itemy na extrakci, jo, dá se jich tam dát až 15, takže to pak bude
myslím, že po steku to bude naraz vytahovat, když se jich tam dá 15 těch speed upgradeů. Nevím, jestli mi to ukáže recept takhle, jo. Jo, není to nějak extra drahé, no tady je asi, jo, to electrical steel akorát, ale jako relativně dá se, není to nic drahého. No a zrychluje to potom to vytahování věcí. Kdybych to tam nedal, tak se ta čestka rychle zaplní. Tady to si jenom složím, ono se to nestekuje standardně. Takže bychom ještě se podívali na ty buše, dneska ještě nebudeme nic řešit. Tady jsem to ještě teda asi rozšířil, protože, nevím, jestli jsem to neříkal minule, doufám, že ne, protože tady se používají ty flinty na zlepšování výstupu, že to zvyšuje pravděpodobnost, že vám toho padne víc z toho, co se mele. A jinak, jelikož to neběží, tak vidíte, že to zatím stíhá plynule to, co jde z té kvoriny, tak to stíhá plynule mlít, teď to čeká, vlastně má to prázdno, tady je spousta s nulou těch barelů, kde vlastně, jo, to už je zpracováno tady v tom, takže dobrý, protože stejně kurina většinu, co těží, jako byl s tom, protože ty orečka jsou, zase něco teď přišlo, jo, železo to vytěžilo, tak, no a tady tedy, já se přepnu, aby jsme se mohli podívat i někde třeba trošku z vršku, jsem si udělal takové zapojeníčko, které právě řeší zásobování těmi flinty do tohodle sagmilu. Tohle je taky sagmil a podle receptu se rozemletím gravelu. Bude to takhle ukázat, mělo by. Najdem si sagmil. Jo, a když to rozemlete v sagmilu, tak jsou z toho jeden flint, pak ještě 10% další flint a je z toho písek. A nejenom asi písek, protože i silikon jsem tam občas viděl. Takže tady je to zapojeno tak, že jednak vstup je růžový. Tady je růžový výstup z jak se to jmenuje, štěrk z gravelu. Takže gravel se automaticky vytahuje a posílá se sem. A tady se semele, jasné. Tady je hnědý výstup. A tady je zase hnědý vstup, takže výsledek, ten flint výsledný se pošle a projde vlastně tady až do toho zase sagmilu, kde se, jo, uloží jako flint. A pak je tu ještě druhý výstup, protože právě tady vzniká ten písek a silikon, takže kdybych to nijak neodváděl, tak by postupně toho písku a silikonu se tam nastřádalo tolik, že by to přestalo pracovat, nemělo by to kam dávat ty výsledné flinty. Takže je tu ještě růžový výstup a ten je zavedený tady do těchto dvou barelů, které mají zase růžový výstup a jeden je právě pro silikon a druhý je pro písek. Čiž mi vznikla situace, že tady mám jeden písek a tady z druhé strany někde mám druhý písek. Jo, ale propojovat to nějak klikatě se mi nechtělo složitě, abych ten písek dostal zase zpátky do toho barelu. Takže jenom jako ukázka. Jo, a pak je tu ještě vlastně další díky tomu, že to má růžový výstup a ten růžový výstup je zavedený ještě zase zpátky, jestli se nemýlím, tak jde o to, jak to bylo vymyšlené, mělo by to tak být, tak jde o to, chtěl jsem dosáhnout toho, myslím si, že jo, že to samo sebe zásobuje tím flintem taky, jo, jelikož jsou tu dva výstupy, přičemž hnědý výstup k němu není nikde žádný jiný vstup hnědý, nic, žádná jiná kostka v celé té síti, hnědé jsou tu akorát výstupy ven, ale vstup, jediný hnědý vstup má tenhle sagmil, takže z tohohle výstupu se vytáhne pouze to, co je schopen přijímat tenhle sagmil. Jo, a z toho, co tu je, to znamená, vlastně teď mi dochází, že ten písek by asi taky se mohl vytáhnout tím pádem automaticky tady, protože sagmil je, myslím, schopen semlít písek. Takže písek by mohl se dostat i sem asi. To by se mělo ještě dořešit, no. Ale idea byla taková, že teda jenom ten flint vlastně tu má logiku jít do toho sagmilu, kdežto všechno ostatní půjde tím růžovým, protože zase růžovým tady zpátky ten flint, protože tenhle sagmil je taky schopen přijímat flint a tohle to tam. Teď mi dochází, že tím pádem ten silikon asi vzniká tím, že ten písek se dostane zpátky sem a semele se na silikon. To je docela možné. Tím pádem, no asi jo, a dostane se sem, protože to je nejbližší. Nedostane se až sem, kde by se semlel. A kdyby tu vznikl silikon,
tak logicky, jo, tady je ještě oranžový výstup, teda Fiat, ten růžový výstup, aha. Takže, jo, ono to má, ten Sagmil vlastně nemá sám ze sebe výstup, je napojený přes tu stěnu sem vedle, takže všechno, co se mele, jde na přepálení hned vedle do Alloy Smelteru, ale má tu ještě teda růžový výstup a zase z toho vyleze jenom to, co má někde jinde růžový vstup. Takže jediné z toho vyleze to, co může znova do Sagmilu, tu jeden vstup, nebo písek, nebo silikon, který je tady. Takže tím pádem, když se dostane písek i sem, tak se stejně semele asi na silikon a silikon díky tomu, že vyleze tím růžovým, tak skončí tady. No, je to vysvětlování je možná složitější a zmatenější, než když se na to podíváte a vidíte to rovnou. Tak tady je pak přepad, kde by měly končit věci zase, pro které tu není žádná bedna, které by se tu dostaly. Zatím tu nic není. A tady jsem začal zase přidávat další barely. A je to tak, že vlastně jsou na konci té smyčky, aby prostě nejbližší barel byl vždycky. Kdybych ten barel dal hned tady, tak mi do něho skočí něco, co třeba tady už má barel přechystaný pro to. Ale jelikož tenhle barel by byl blíž, tak by se mi tu začalo zdvojovat, jo, že plácnu třeba, tady je železo, teď to nevidím, protože to je z druhé strany, no můžu to vidět, tady je led ingot, jo, podle nápisu nahoře. A kdybych dal ten barel prázdný zatím sem, tak by mi tu ten led skočil, protože je to blíž, a měl bych tu dvakrát led. Takže dám prázdný barel až na konec celého toho řetězu, jo, až sem, a tím pádem v něm skončí jenom to, co tu nikde nemá barel po cestě. Uf, tak. Jinak kvory nestíhám zásobovat, teďka zrovna mírně přibývá, RFX se dívám, ale předtím zase ubývalo, tak nevím, možná záleží zrovna co těží, jestli těží tvrdý materiál nebo měkký, tak teď jsme mírně v plusu, jo? Teď tu je plus 140 RF, přibývá vlastně každý tyk, jede to teďka brutálně naplno, tím pádem by to mělo znamenat, že ta kvory teď jede vlastně naplno, protože dostává maximum, jo. Zvládá to do ní posílat 25 000 RF, já mám pocit, že ona žere tak 1500 maximálně, takže teď určitě dostává prostě maximum, které může vůbec spotřebovat, dokud ta baterka je nějaká naplněná. Tady jsem to trošku teda civilizoval, aby to šlo vrchem, ta trubka, a dochází mi, že tady pravděpodobně nemám nastavené vstupy a výstupy a proto se mi to nebude správně, tady by to chtělo nějaký, aha, tam není, to chce, aby to bylo input output obojí asi, tudíž no ne, takže to mám dobře vlastně, jo, tak snad to mezi těmi sítěmi může protékat, tady to pak vede nahoru zase do té zpracovatelny a momentálně taky jsme tady mírně v plusu, jo. Ale je to taky poloprázdné, protože odsud se teďka tahá další energie pro zásobování té kvory. Tady už jsem si přidal všude ty augmenty, takže všechny tři dynama jedou na těch 320 RF, to znamená 960 RF. Tady máme měřák, můžeme zkusit, kolik tam teče. Ano, 960, přesně tolik. Takže to by naznačilo na druhou stranu, že tady z toho nic se nepřidává. Zajímavé, já zkusím tady dát výstup schválně. Jestli to zvýší průtok celkový, protože by to mělo přidat k tomu, jo, 1960. Aha, jo, takže tolik asi žere, ne, tolik nežere ta kvory, tolik žere ta baterka nahoře, když se dobíjí, takže teď to vyzumkne záhy. Bychom to udělali. Já bych to teda udělal tak, že to má takhle blbě vstup výstup, to nejde udělat univerzálně, to je zajímavé. Já jsem myslel, že ta kostka umí obojí, oběma směry, že by uměla. Tím pádem tady v ní to přes ní moc nemůže fungovat. No uvidíme. Uvidím, to ještě budu sledovat. Dobrý, když už jsme tady, tak bych si zkusil opravit tady nářadí, už hlavně ten siltač je docela poškozený. A jak mi to nešlo opravovat, jestli si pamatujete v nějakém předchozím díle, tak jsem zjistil, že finta je v tom, že to umí opravovat nástroje jenom ty, na kterých je nějaký enchant. Takže čisté nástroje to neumí. Takže teďka, když tu dám tady ten, na kterém je enchant, že je tam unbreaking a siltač,
tak tady je repair cost 8, 8 XPček mě to bude stát, já dám R jako repair a mám ho zase zpátky na 700 durabilitu. Jo, a když už tu jsem a mám nějaké XPčka, tak bych se mohl dal soundbound, abych o něj nepřišel, když zemřu. A obojí efficiency XP boost bych si mohl dát, ale já už mám jenom 8 XPček, takže to enchantnem na ten soulbound. Tady mám taky a můžeme teda si dát zase hodinky. Můžeme si dát nějaké XPčka nasprchovat a ještě si to enchantnout o kousek dále. Ale asi s tím nebudu zdržovat, to si můžu dělat i mimo kameru. Jenom tak cvičně teda. Jinak opravím si třeba i ten druhý, ten nemá moc durabilitu, tak by to mělo být levnější, ten toho stojí 7, to bude stát i podle toho, kolik je tam těch enchantů. Takže si opravím i tyhle, dotáhnu mu na efficiency, už nedotáhnu, protože mám jenom 5 XPček dobrý. A těch 5 XPček si tu hodím zase pryč, abych o ně nepřišel do barelu. Dobrý. Tak, no a co bychom dneska mohli páchat? Takže mohli bychom začít dvě, teďka nejbližší plány jsou dvě takové velké věci. Jednak atomový reaktor jako zdroj energie. Teďka produkuju něco kolem 1000 RF, hádám. 960 RF produkují ty tři dynama dole plus nějaké kolik 300 nebo kolik RF produkuje ta farma na stromy. Jo, takže něco přes 1000 RF. Atomový reaktor i úplně malý produkuje 1000 RF řádově, takže tím bych měl energii docela vystaranou, kdybych si postavil reaktor. A druhá věc je nový úložný systém pomocí Applied Energy Sticks 2 modu, takzvaný MSME systém, ME, který je geniální, všichni ho používají, je to takový zlatý standard pro úložný systém. Tady všechny ty barely a celý ten systém se pak dá zredukovat na v podstatě jednu kostku skoro. Takže já bych začal s tím ME systémem, protože pomocí něj pak i on nám pomůže i s tou stavbou reaktoru pravděpodobně později. Takže celý ten ME systém je založen, jo, tady je zase přetoková bedna. A i teď jsem tomu změnil barvu, nebo co jsem tomu udělal. Já mám kopírovadlo, aha, v ruce. Jasně. Já bych to rád změnil. Tak, tady má být insert, ale na standardní, myslím, zelené barvě. To bude ona. Jo, aby to mohlo. Takže když něco není, když tu přijde něco, pro co není žádný barel, tak to vlastně dorazí až sem. Jo, tady jsou i nějaké kytky, co to vykopalo, se dívám. V podstatě tady to odsaď, tady to setřízené, to je z minula a tady to jsou teď nějaké nové věci, co to nakopalo. Tak, tady je to hlavní surovina, kterou ten Applied Energy Sticks 2 na ten úložný systém dohody přidává. Máte dole vidět, že to je Applied Energy Sticks 2 a jmenuje se to Certus Quartz, Certus Crystal. Existují dvě varianty, charge, nabitý a obyčejný. Ten charge je vzácnější, myslím, že to vychází asi, že je 10x vzácnější, i když podle počtu, který tu vidím, to nějak nesouhlasí, ale OK. A my na začátek budeme potřebovat právě ten charge hlavně. Tak, jak bych to rozdělil, zpřehlednil. Přemýšlím, kam to postavím a takové věci vůbec tady. Tak já bych to udělal. Jo, někdy to postavíme zatím dočasně a pak se to přesune. Možná tady začnu něco stavět. Takže co? Potřebuju si postavit, protože těch Certus kvarců chargeových nabitých je málo a jsou potřeba, tak existuje nabíječka, která vám umí z toho obyčejného Certus kvarcu udělat ten nabitý. Já si vezmu jeden obyčejný, jeden nabitý stek. A když se podíváme, napíšeme si Charger, tak je to tahle ta nabíječka z Applied Energy Sticks 2. Železo a jakýsi Fluix Crystal.
ten Applied Energy Sticks takové točí se kolem tří základních surovin. Jednak je to ten Certus Quartz, pak je to Nether Quartz, čili ten klasický kvarc z Netheru, co známe, křemen z Netheru. A třetí kvarc je Fluix Crystal. Zatímco ten nedrový i ten certus se dá prostě vykopat, tak tyhle ty se musí vykraftit. A jak vidíte, je to recept, který zvládne Pure Fluid Crystal i Fluix Crystal. Jo? Většinou tam ještě existují varianty k těm krystalům takzvaný Pure, čistý. Zase existuje tam Pure Certus Quartz, Pure Nether Quartz a Pure Fluix Crystal. A většinou se to dá zaměnit v tom receptu, že můžete použít jak ten obyčejný, tak ten Pure. Ačkoliv to zní podezřele, že ten Pure bude jako složitější a vzácnější, tak naopak ten Pure je jakoby častější, akorát, že se musí vyrobit, ale dá se vyrobit tak, že je jich víc než těch ostatních. No, to jsem se zamotal, na to přijdem. OK. Takže když se podíváme, jak se dělá Fluix Crystal. Fluix Crystal se dělá takhle zvláštně. Hoďte jeden charge Certus Quartz plus jeden Nether Quartz plus Redstone do jezírka vody, řekněme, a počkejte a získáte dva Fluix Crystaly. Takže charge Certus Quartz mám, budu potřebovat teda Nether Quartz a budu potřebovat Redstone z druhé strany. Jo. Tak a teď potřebuju v zásadě libovolnou vodu. Takže si tu seknu, třeba zde, mám kyblík, mám, takže tam naliju vodu. Já to zkusím s magnetem, ale asi si ho budu muset vypnout, protože on to zase hned vytáhne, co? Jo, jasně. Takže magnet, shift a pravý klik, jo, magnet jsem vypnul. Tak a hodíme tam, budeme potřebovat asi dva, tak já tam hodím dva, asi tam hodím pět, dva, tři, čtyři, pět. Teď se kolem to začaly dělat blesky, jak vidíte, ale to ještě nic neznamená. K tomu tam hodíme pět tady těch. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A pět redstoneů. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A ono to teď zreagovalo. Získal jsem achievement. A mám tady 10 fluid krystalů. Jo, nevznikne dvakrát tolik. Takže mám 10 fluid krystalů, takže si teď můžu vykraftit, potřebuji akorát 5 ironů a 2 tyhle ty krystaly. Iron máme tady. Takže šup, OK, mám charger. Opět nějaký ten achievement. A teď když máme charger, tak mu dáme někde elektřinu, já ho dám tady k těm původním přístrojům kdysi, takto, napojil se, jo, zdá se, že je napojen, ono to i tady začne svítit, myslím si, že fialově. Tak, tu bednu tu můžu nechat, možná z té bedny bude fungovat, že do toho půjde dávat krystaly plynulé. A teď, když vezmu ne charge, ale obyčejný Certus Quartz, tak ho tam pravým klikem můžu umístit. Blik a je nabitý. Je to tady vidět i ve vajle. Contains charged Certus Quartz Crystal. Jo? Myslím, že levým, ne pravým. Jo, pravým ho zase vyndám. Když teďka si zapnu vajlu, dám ho tam, tak tam, aha, nemůžu ze shiftem, tak je tam Certus Quartz, charged Certus Quartz. Jo, takže takhle se dají dělat z obyčejných kvarců ty nabité, ty charge. Oni mají trošku jinou texturu. Není to moc vidět, ale mají takovou modřejší, svítivější tu texturu. Takže teď máme možnost, jak z obyčejného Certus Quartzu dělat ten charge Certus Quartz. Teď to trvá čím dál díl. Teď je charged. Takže to bychom měli, takže můžu si dělat charged a charge potřebuju na to, abych vyráběl ty fluid krystaly, jo, protože jak jsme viděli, jeden charge Certus Quartz plus Nether Quartz, redstone dust a máte OK. Takže to je jedna věc. A pak je tu další taková zase podobná věc s jezírkem.
kdy se tu zase taky nahážou se tam zvláštní věci do vody a oni v ní vzniknou, uzrajou a tak dále. Ale jak bychom si to udělali? Tohle je světlo. Já budu potřebovat místo někde, kde mi to světlo moc nezavazí, takže to uděláme. Já zkusím tady dole v té místnosti zahájit nějakou, taky pořád ještě jenom dočasně. A potřebuju si vyrobit takové urychlovače zrání toho jezírka, řekněme. Takže to se jmenuje, nevím jak, takže si dáme Applied Energy Stick a tam si to najdu. Je to docela, no, dvě stránky mají ty věci z toho modu, není to zase taková hruza. Tady tahle věc, Crystal Grow Accelerator. A vyrábí se z mnoha různých složitějších teďka už věcí. Za prvé Quartz Glass. Quartz Glass jsou skla plus Certus Quartz Dust nebo Nether Quartz Dust. Záleží, čeho mám víc. Mimochodem, ono to má všechno EMC, takže já si to můžu vyrobit tam v té bedně z toho projektu E. Jo, můžeme si to klidně demonstrovat. Jeden bug má EMC 120, jeden Charge Certus Quartz má 256. Když tady dám teďka, že nechci knihu, ale chci Charge Certus Quartz, tak on zase rozloží všechny ty knihy a vyrobí z nich prostě Charge Certus Quartz. Takže takhle si ho můžu taky namnožit cheatovitým způsobem. To samé pro Fluid Crystal, to samé pro ten nenabitý, jo. To všechno se dá tady, protože to má EMC, jak vidíte. Některé věci EMC nemají, například tady ten bag nejde tady takhle množit, protože ten nemá EMC nastaveno. Existuje způsob, jak si to EMC jakoby dodat, můžete si dokonfigurovat, že tam EMC chcete, ale chce to jakoby chápat tu logiku, protože autoři některých modů schválně některým těch kostkám to EMC nedají, protože nechtějí, abyste si je mohli takhle snadno vyrobit, aby jo, jejich plán je, abyste měli ten správný zážitek podle nich, tak byste si to měli vyrobit ručně. Takže záleží pak zase s citem tu možnost přidávat si to EMC k věcem, které ho nemají, tak to chce používat s citem samozřejmě. Takže buď můžu teda ten kvarc dát, podíváme se, kolik mám kvarcu. Kvarcu mám asi víc než toho certusu. Takže já bych to asi udělal z toho kvarcu. Což znamená, že nás to zajímá, podíváme se takhle, takhle a takhle, ne, to jsem zrovna trefil ten certus. Tak, buď můžu, jo, to vychází, myslím, že jedno, čím to rozemelu, vždycky je z toho klasického kvarcu je jeden, prostě jeden ten prášek. Takže já si to můžu hodit někam, klidně, tady ne, tady to plné vlastně už těch, jo, jinak je to tady plné těch flintů a vždycky, když se spotřebuje tady ten flint a jeden sem přijde, jako zase jeden do mele. Takže já bych teď tady si nechal semlít kvarc. On nikam nepůjde dál, protože asi nemá kam, předpokládám, ne, vlastně do té bedny by mohl dorazit, ne? Nevytáhne ho to vůbec. Jo, protože do růžové nemůže, protože růžová žádná nemá, že by přijímala kvarc a spálit ho taky nejde, protože tady teď ho nepřijímá ten smelter, takže se tu bude teď hromadit. Nechám si to tedy namlít, tady už je to, jo, tady to ještě není na max, tady je double layer, kdežto tady je ten octadic, což je nejvyšší třída, takže tady by to šlo ještě zrychlit. Vezmeme si ten, co tu je zatím. A zkusím si teda vyrobit to sklo. Kolik ho budu potřebovat? Dva skla. Já tady těhle věcí potřebuju aspoň 4, řekněme. Takže budu potřebovat 8 těch skel. A na jedno skelo potřebuju 5 těch kvarců. Ha, jo, a ještě potřebuju sklo. Skla mám někde zde. Musí jich víc, tuším, že to bude žrát. Jo, tohle mi vyrobí 12. Já jsem říkal, že jich budu potřebovat kolik? 8, nebo jak to tam bylo? Že jich je, ojojoj, jo, 2 a já potřebuju 4, takže 8 těch skel, ano. To znamená, mi stačí takhle, raz, dva zatím. A teď mám
skla. Další věc je tu ME Glass Cable. To je zvláštní kabel z Applied Energy Sticks. Je to taková základní třída tam kabelů, který tam je. A vyrábí se, že nejdřív musíte vyrobit quartz fiber a k němu pak ty Fluix krystaly. Takže quartz cable je zase ty prášky plus skla, takže to by šlo. Zase nevím, kolik jich bude, tak asi těch 6 si jich vyrobím. A z toho ten kabel, jestli mám u sebe ty Fluix krystaly, mám. To vyrábí 4. Teď nevím, kolik jich budu, 8 zase jich budu potřebovat. No už to nemám kam dávat, takže si ulehčíme s inventářem. Tak můžu pokračovat, kde jsme to skončili. Mám ten glass cable, které potřebuji 2, tudíž 2x4 to bude 8, 8 quartz glass, a teď budu potřebovat 4 quartz bloky. Ty se dají složit buď ze 4 fluix krystalů, nebo z 8 pure fluix krystalů. Tam je právě totiž ta metoda, ke které se chci dostat, právě kvůli ní si teď vyrábím ty crystal growth akcelerátory, kdy se dá z jednoho fluix krystalu udělat 2 pure fluix krystaly. Takže z toho plyne i ta logika, že buď 4 ty obyčejné, nebo 8 těch pure, protože ty pure jsou jakoby dvakrát levnější, řekněme, nebo jak to nazvat. Takže ze 4 udělám 1 a budu potřebovat 4, takže budu potřebovat 16 fluix krystalů, mám 4. Takže jdu ještě si vyrobit. Jednak si odsud vytáhnu, tady teď to neblokuje naštěstí. Budu potřebovat zase kvarc. Jeden jsem rozemlel, tohle kvarc a samotný ten charge, jo. Takže zase tady. A kolik jsem říkal, nevím, uděláme si jich, já nevím, zase nějakých 2, 3, 4, 5, to znamená výsledek bude 10 těch. Oni vzniknou vždycky 2. 1, 2, 3, 4, 5 a 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Tak a tam chybí, tomu chybí ještě jeden certus. Takže ještě jeden charged. Tak. A složím si ideálně 4. Jo, to vyšlo akorát. 1, 2, 3, 4 tyhle ty bloky. Teď bych měl mít všechno. Jo. Takže mám 4 Crystal Growth akcelerátory. Abych k ní mohl zapojit elektřinu ještě, tak budu potřebovat ještě znova ten tohleto glass cable, což znamená a vzniknou 4, když použiju 2 ty krystaly na quartz fiber. Quartz fiber mám, ale zase nemám ještě ty certus kvarci, takže další ještě výroba. Takže dáme jich zase dalších, co já vím, takže si jich vyrobíme víc, no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 snad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A magnet mám teďka stejně vyplý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, čeho tam mám přebytek, nemůžu vytáhnout takto. Au, proč by mě to mělo? Cože? Jo, já jsem pořád blaze. Tak mi ubližuje voda. Tak, takže si vyrobím ještě ty kablíky, které jsem tu viděl, takhle se k ním dostanu rychle a uděláme si jich 16, stejně se to spotřebuje. Ale otázka je, jestli to bude napojit na elektřinu tak jednoduše. Vezmu si tady, to je ten, stačí mi ten obyčejnější, 640 by snad mohlo stačit. A potřebuju vodu ještě někde. A je noc. Takže tady někde dolů. A zkusíme to tu nějak poskládat. Tady si z těch 4 akcelerátorů, které dáme nějak, že bych si je dal, dáme je takhle, udělám místo na vodu. A teď se ukáže, jestli se dají zapojit takto jednoduše. Nedají určitě, když k ním natáhnu, jo, aha, já jsem si zabudl trubku, oni se nespojí tyhle ty trubky, jak už víme.
Takže přece jenom zelenou trubku. Mám jenom 6. Tak, a když to zkusím napojit takhle napřímo, tak se to vůbec nenapojí. Ale to je taky možná tím, já si to přepnu na klíč, protože záleží, jak se otočí ta věc, ale ne. Nenapojí se to ani tak, ani tak. Já chci, aby se to otočilo čelem, nechce se tomu ani tady, teď, ale stejně se to nenapojilo, jasně. Takže budu potřebovat ještě věc zvanou Energy Acceptor z toho modu Applied Energy Stick, což je kostka, která umí přijímat energii třeba ty RFka a převádí na speciální energii, kterou využívá ten Applied Energy Sticks. Možná ji tu rovnou uvidím. Rychlejší to bude najít. Energy a Acceptor. Tu máme opět ten krystal, opět quartz glass. Jo, a irony. Takže jdu vyrábět. Tak, mám Energy Acceptor, takže jdeme zase. Energy Acceptor dám asi přímo zde, tím pádem se na něj napojí ta věc a tohle to už má napájení. Tohle to asi napájení nemá, protože to je právě blbě otočené. Takže otočíme ještě i toto, tak výborně, takže takhle mají být otočené všechny, takže takhle a takhle. A ty zbývající propojím pomocí těch kabelů z Applied Energy Stick, tady těch ME Glass Cable. Ten mod Applied Energy Stick má tu vlastnost, že propouští energii skrz ty kostky. Takže já teď nemusím se napojovat tady na tu kostku, která převádí energii, ale můžu udělat takovouto věc. A tím pádem mám všechny 4 kostky, jo, propojené, šlehají z nich blesky, podle toho se to pozná, že mají energii. Takže jo, protože tahle kostka je průchozí pro tu energii, tak se dá vzít z té kostky, napojit na další kostku a zase z té kostky na další a tak dále. Takže máme, kolik to tak asi žere v klidu, když teda, když bych se podíval zařízeníčkem, což je 960, to je divné. Nebo se myslí 64, nebo ono to ukazuje ne na té větvi, ale v celé té síti. To je možné. No což. Takže mám teďka akcelerátor a můžu začít vyrábět ty pure verze. Pure verze jednotlivých krystalů, říkali jsme si Certus, Nether a ten Fluix, se dělají tak, že vezmete ten, musíte si je namlít na dust, takže třeba Nether Quartz Dust a přidáte k ním písek. Já si tady vyberu schválně odsud písek a hodím tam jinak by to šlo asi najít, kdybych si dal Pure. Si dáte Pure, tady jsou ty Pure 3 druhy těch krystalů, jo, Pure Certus, Pure Fluix a Pure Nether. Když se podíváme třeba, teď máme ten Nether, tak tu je, vám to províná pověda, jo? Hoďte Nether Quartz seed vyrobený z Nether Quartz dustu a písku do zase nějakého kaluže a abyste urychlili proces, použijte ty Crystal Grow akcelerátory. Takže já sem hodím, uděláme si jich třeba 10, takže já sem hodím 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je blbost. To se neháže tak, to se musím dřív vykraftit právě v to semínko, takže jestli se nepletu, takže tu dáme tohle a tohle, jo, jo, a nabízí mi to Nether Quartz Seed. Tenhle item nedespawne,
a vyrobí to z jednoho a jednoho to vyrobí dva ty semínka. To je právě ten způsob, proč ty pure kvarci jsou vlastně levnější. Protože vy vezmete normální kvarc, namelete ho, to získáte stejné množství kvarců, jako jste začali, že jo? Když vezmu jeden nether kvarc, tak z něho získám jeden nether kvarc dust, ten spojíte s pískem a získáte dva pure nether kvarci. Takže vlastně si je zdvojíte, jo? Takže vyplácí se, pokud to jde, pokud pár receptů vyžaduje ten ne pure, ale pokud tam jde použít ten pure, tak používat ty pure, protože ty se dají vlastně namnožit z těch obyčejných. Takže mám dva, takže já si jich vyrobím třeba 10 těch semínek. Oni tomu říkají semínka. Kam jsem je dal? Zmizeli mi, že jo. Kde tu jsou? Co? Slepí? Jo. Takže teď je tam naházím. Tak, bude mi to ukazovat? Nebude, jo. A oni tam teď kolem nich se všelijak hrmolí. A oni rostou. Když si teď je zkusíme vyndat, podíváme se na ně. Už máme teďka dva druhy. Tyhle mají 7% už nárůst a tyhle mají 8%. Jo, růstu. A jo, a tady ještě dalších 5-7%, ale asi mají rozdíl o malinko, tak je nespojí. Jo, takže vidíte, takhle to bude nějakou dobu trvat, protože zatím mají jenom 7%. Jo, jsou tam a teď budou lítat. Bez těch akcelerátorů ten proces trvá asi Minecraftí měsíc. To znamená 30 dní, když vezmeme 30 dní, tak to je asi kolik? 15, ne, 10 hodin reálného času. Jo? Takže bez těch akcelerátorů je to poměrně beznadějná, no beznadějná ne, ale jako velmi pomalý proces. Takže stále rostou. Je to myslím zařízeno tak, že až vyrostou, tak my sami naskáčou do inventáře vlastně. Teoretické maximum je, že to obklopíte ze všech 6 stran těmi akcelerátory, akorát pak tam nemáte jak hodit ty semínka, takže leda obklopit to 5 a pak tam semínka hodit a pak tam přiklopit ten 6 teoreticky, ale i těch 5 je dost, jo, už se zvětšují všelijak, oni mají několik fází růstu, myslím, že když si dáme seed, že to tam bude vidět, tady je vidět, jak vlastně rostou, jo, mají. Takhle jsou nulové, tady mají 33%, 66% a pak jsou hotové. Teď to vypadá, že už budou kolem těch 66%, takže stále tvořím. A já myslím, stejně už to máme dlouhé, takže se rozloučím a příště budeme pokračovat právě se stavbou toho úložného systému. Teď jsem si teda vlastně připravil všechny ty základní potřeby, které pro to potřebuju, hlavně tady tohleto zařízení, které mi umožňuje dělat ty seedy v rozumném čase. Kolik mají? Tenhle už je hotový, dva už jsou hotové, pure nether quartz, tenhle má 98%, tenhle má 96%, takže ještě malinkatý kousíček, předčasně jsem je vytáhl. Tak, tady mám dva už hotové teda, jo, tady ty dva už jsou taky hotové, hotovo. Jo, vytáhnu si je všechny a mám 10 hotových pure nether kvarců. Tak, takže jednak tady to urychlovadlo jsem si potřeboval postavit, abych vůbec tím mohl začít a pak taky tu nabíječku, ta se taky hodí na vyrábění těch charged. Tak, takže pro dnešek vše, já budu dál těžit a příště pokračujeme s ME systémem. Mějte se.